Dnes ráno je to také rovných 6 hodin a já otvírám dnešní první ranní televizní noviny. Vítejte u nich. Česko má za sebou nejdůležitější státnickou návštěvu tohoto roku. Ruský prezident Dmitrij Medveděv včera večer odletěl z Prahy, kde jednal s prezidentem Klausem i premiérem Nečasem. Při návštěvě byla podepsána řada smluv, především obchodního rázu. Slušnou částku 176 tisíc korun našel pan Hořínek v novém boru u Popelnic. Nejenže peníze okamžitě odevzdal policii, ale shodou okolností i vypátral jejich majitelku. V areálu Technické univerzity ve Virginii střílel neznámý mladík. Zahynuli nejméně dva lidé, jedním z nich je policista. Kampus obsadila policie a začala střelce pronásledovat. No a jsou tu sportovní noviny. Skokan na lyžích Roman Koudelka měl vážný pád. V Harachově se zranil už během tréninku. Při pádu mu praskla helma a skončil v nemocnici. Pojďme k něčemu veselejšímu. V hokejové Tipsport extralize teď válí Plzeň. Předehrávce 30. kola si doma bez problémů poradila s Mladou Boleslaví 4-1 a v tabulce už je třetí. Tak první ranní zprávy máme za sebou, já vám prozradím, co nás čeká dál. Ivetka s Alešem nám řeknou, co píší dnešní noviny, taky Karla se na vás těší, tam má připraveno přehled počasí. No a jako už Ivetka prozradila, budeme si povídat také o tom, jak přežít Vánoce, tak, aby jsme si z nich nepřinesli jako každý rok pořádnou pneumatiku kolem pasu. Tak si to nenechte ujít, máme snídaní opravdu nabitou, máte se na co těšit, já vám k tomu přeji nádherné ráno. Krásné ráno, já vás vítám u dalších ranních televizních novin. Lídři zemí Evropské unie se na summitu v Bruselu dohodli, že nebudou měnit smlouvu o Evropské unii u všech států Evropské 27. Změny by se měly týkat jen zemí eurozóny. Případ obrovského podvodu objasňuje jihočeská policie. Ve hře je přes 200 milionů korun a obviněni jsou dva jednatelé jedné z největších stavebních společností z jihu Čech. Určitě ještě máte v živé paměti případ zdravotní sestry, kterou v nemocnici brutálně napadl pacient. A teď je tady další případ bezdůvodné agrese. Stalo se to v Bašce u Frýdku Místku. Na místním vlakovém nádraží skupina opilých mladíků surově zbyla výpravčího. Neznámí ozbrojenci zaútočili střelbou a raketami na překladiště NATO v Pákistánu. Útok na cisterny s pohonými hmotami způsobil požár, který zachvátil vozidla se zásobami pro jednotky NATO v sousedním Afghánistánu. No sportovní noviny dnes bohužel otvíráme smutnou zprávou. Skokan na lyžích Roman Koudelka měl vážný pád. V Harachově se zranil už během tréninku. Při pádu mu praskla helma a skončil v nemocnici. Čeští olympionici představili kolekci oblečení pro letní olympiádu v Londýně a bylo se skutečně na co dívat. Na přehlídkové molo si ale troufl jen skifař Ondřej Synek. Tak ode mě to prozatím vše. Karla vám za chvíli ještě poví, jak to jezdí na silnicích. No a já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodinky. Krásné ráno. Tolik další zprávy, já už se dívám do scénáře, co nás ještě čeká. Pohádku tu vidím, jen počkej zajíci a je ve 7:45, tak si ji nenechte ujít. Já se s vámi těším na viděnou za půl hodiny. Krásné ráno. Tak tolik zprávy u sportu ještě, ale trošku zůstaneme hned po počasí a dopravě, které vám řekne Karla. Tady máme plné studio lidí s poměrně hodně vypracovanými těly. Myslím, že byli na mistrovství světa, víc se dozvíte už za malou chvíli. Krásné ráno. Tolik zprávy, já vám ještě prozradím, co nás čeká dál. Budeme si povídat o náměsíčnosti a jeho, nebo vlivu měsíce na ně. Tak pokud občas taky brázdíte po střechách, jak se to říká, tak určitě se dívejte dál, ale máme toho pro vás spoustu zajímavého. Adelka nám Koníková přijde říct, co nás čeká v ptáku Loskutákovi. No já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodiny. Krásné ráno. Tak a to byly úplně poslední dnešní ranní televizní noviny. Naše štáby už jsou ale opět v terénu, točí, co je nového a co natočí, tak to vám přineseme už v pravé poledne, tedy v poledních televizních novinách. Já vám přeji nádherný pátek.